Anna Magdalena Schwarzová se narodila v roce 1921 v pražské středostavovské židovské rodině. Už jako dospívající dívka se stala katoličkou a přihlásila se do kláštera. Psal se však rok 1939 a tehdy jí řekli, ať přijde později, což fakticky znamenalo, vraťte se, jestliže přežijete holokaust. V prosinci 41. byla deportována do koncentračního tábora v Terezíně. 3 dny před osvobozením Terezína, 5. května 1945, vysílá Československý rozhlas. Anna se obléká do civilních šatů a nepozorovaně prchá přes zahrady na svobodu. Chce do Prahy, do víru pražského povstání. Já jsem byla tak nadšená, že jsem v Praze, že jsem se asi chovala neúplně normálně. Já jsem koukala po střechách, no prostě úplně... Povstalci si mysleli, že vyhublá dívka navádí německé odstřelovače a obstoupili jí. Prosím vás, já se vracím z koncentráku a naštěstí jsem teda měla takovou legitimaci. No tak když to viděli, tak mě začali objímat a říkali, kam chci a že mě odvedou. A já jsem říkala, ne, a že chci jít sama, že nechci nikým. No tak jsem šla do toho našeho bytu. No a ten byt byl obsazený, přestože v předsíni stály naše armáry a všechno jako bylo normálně ještě naše zařízení, tak mě vůbec nepustili do mě, řekli, že tam nemám co dělat. Pryč ty rady a zráci všemi. Jedné noci v dubnu 1950 přepadli příslušníci státní bezpečnosti kláštery. Řeholníky a kněze uvěznili. Anna vězňům v internačních klášterech tajně nosila jídlo, literaturu a papežské dokumenty. Aby se k ním dostala, musela uplácet jednu místní rodinu. A oni mě pustili na zahrádku a já jsem prolejzala mezi kedlubnama. No a z druhé strany to byla zeď a já jsem se zula a vylezla jsem prostě nahoru a pískala jsem, já zvířat umím. No a někdo přišel z těch otců, kteří tam pracovali, tak jsem to hodila a zase jsem se svezla dolů. Ani ty tajné návštěvy v klášterech neušly pozornosti tajné policie, ani to, že se po večerech schází na modlitby s odpůrci režimu. Zatkli v únoru 1953, právě když měla infekční žloutenku. Do péče jí dostala neurotická vyšetřovatelka. To jsem byla na nemocniční řele s Marií Švermovou. A jednou přišla a říká, prosím tě, to ona tak na tebe vždycky řve, když to bylo slyšet po celých těch procházkových dvorkách. A já jsem říkala, no, ale jinak si teda jsem si užila, že mě nedovolili spát, no a tak podobně, a takový ty srandy, co mě. V březnu 1954 byla Anna Magdalena Schwarzová odsouzena k 11 letům vězení za podvracení republiky. Dostala se do věznice v Pardubicích, kde se potkala s řadou zajímavých lidí, s řeholnicemi, profesorkami. Zakládali modlitební kroužky, tajně sloužili bohoslužby, na záchodech a umývárnách přednášeli například dějiny umění. Po propuštění se Anna Magdalena Schwarzová rozhodla pro zasvěcený život v přísném klauzurním řádu bosých karmelitánek sídlících v polském Krakově. Představení kláštera jí nedoporučili podepsat chartu 77, ale mohla dál spolupracovat s disentem. Pro výbor na obranu nespravedlivě stíhaných objížděla politické soudní procesy, aby svědčila ve prospěch nespravedlivě obviněných katolíků. Vozila zakázanou literaturu z Polska do Čech. Několikrát byla znovu zatčena. Já jsem věděla, že pode mnou 2 patra bydlí bývalý můj fízl z Ruzině. A jeho žena měla puštěné ty odposlechy a žehlila a pařila. Ženy dozorců si přivydělávaly odposlechem. Záznam pak přepisovali pro STBáky. Ovšem ona psát neuměla, to byla absolutní koza. Asi upozorňovala na různé špeky, ale že bychom byli pořád mluvili věci zajímavé,
To je velmi nepravděpodobné. Jedna z prvních větších demonstrací proti totalitní moci se odehrála na pohřbu významného českého filozofa, mluvčího charty Jana Patočky. Státní bezpečnost se snažila pietní akt všemožně narušit. Já jsem šla k rakvi, pomodlila jsem se, dala jsem tam kytky a lítala helikoptéra, tak nízko jsem ještě neviděla, tam lítala takhle dokola, že my, když jsme chtěli spolu mluvit s Růženkou, tak jsme si žvali do ucha a ještě jsme to neslyšeli. Všechno, co v životě prožila, jí přivedlo do ticha modlitby. V roce 1985 se řeholnice Anna Magdaléna Schwarzová, známá jako Nina, uzavřela do kláštera bosých karmelitánek v Krakově a svobodně se vzdala kontaktu s okolním světem.